Dobrý den, přátelé, vítám vás u osmého dílu naší předmaturitní série, kdy spolu každý den počítáme jeden příklad z loňských maturit. Dneska to bude stejně jako v minulém dílu, příklad na analytickou geometrii a trošiličku úplně jako miniaturně na planimetrii. Tak, máme následující úkol zapsat obecnou rovnici přímky P, tady máme nějaký jako nákres a máme tady přímku P, máme vypočítat odchylku té přímky P od souřadnicové osy X, Výsledek máme uvést ve stupních a minutách a máme vypočíst obsah tohoto z toho vyšrafovaného obrazce. Dobrá, tak. Čili, co potřebujeme udělat? Potřebujeme určit obecnou rovnici téhle té přímky. Jak vypadá obecná rovnice? ax plus by plus c rovná se 0. A mohli bychom rovnou počítat tu obecnou rovnici. Kdybych chtěl rovnou počítat obecnou rovnici té přímky, tak by asi nejrychlejší způsob byl, že bych vzal tento bod a tento bod a počítal bych obecnou rovnici přímky procházející dvěma body. Jak se to dělá, vysvětluji v kurzu. Tady si ukážeme jiný postup, který je podle mě mnohem jako rychlejší. A to je ten, že my můžeme okamžitě napsat směrnicovou rovnici té přímky. A ze směrnicové rovnice přímky už je jako je triviální krok na to udělat obecnou rovnici. Jo? Tak, jak to, že můžu napsat okamžitě směrnicovou, přímku, směrnicovou rovnici téhle přímky? No, směrnicová rovnice vypadá y rovná se kx plus q, a to káčko je ta směrnice, že jo? A to kvéčko je průsečík s osou y, takže já už vidím, že tady bude plus dvě. Už mám té rovnice v podstatě hotovou. A to káčko, ta směrnice, je poměr uh, okolik vyrostu mezi, vezmu si libovolný dva body, a okolik se mi zvýší x, teda y, za to lomeno, okolik se mi zvýší x. Takže já vidím, že když jsem se dostal z na bodu sem, tak se mi x zvedlo o 6, že jo, protože jsem šel z bodu 0,2 do bodu 6,4, tedy souřadnice tohohle bodu jsou 6,4, takže jsem se hnul o 6 a v y jsem se ohnul ze dvojky do čtyřky, takže 2. Jo. A ta směrnice je vlastně poměr těchto dvou stran toho trojuhelníku, poměr toho, okolik kolik se a, změní y, ku, okolik se změnilo x. Je to taky tangens tohohle z toho úhlu. Jo. A, a ještě spousta dalších věcí je to. <laughs> tohle nám bude zatím stačit. Dobře, takže, tohle je alfa, jo, to není dvojka, to je alfa. Tak, čili já vidím, že ta směrnice bude 2 ku 6, neboli 1 ku 3, jo, 1 třetina. Takže můžu napsat rovnou, <laughs> že... Směrnicová rovnice té přímky je 1 třetina x plus 2 a jsem hotový. Já vlastně jsem vůbec skoro ještě nic nepočítal. No a teď, kdybych chtěl obecnou rovnici, no tak akorát y převedu doprava a budu mít 1 třetina x plus, e, minus y plus 2 rovná se 0. Jo? Kdyby se mi náhodou nelíbilo, že tady mám zlomek, že jo, tak to vynásobím třema a budu mít x minus 3y plus 6 rovná se 0. To je úplně stejná obecná rovnice, jako tato, obě dvě jsou, jako, respektive popisují stejnou přímku, jsou naprosto rovnocené, jedna je násobkem druhé. Jo? Neuděláte, když jim napíšete takovouhle obecnou rovnici, je to OK, když jim napíšete takovouhle obecnou rovnici, je to taky OK. Žádný problém. Tak, teďko, ta odchylka. No ta odchylka je daná, zase jo, Odchylku bychom mohli počítat několika způsoby. Mohli bychom to dělat tak, že bychom si určili směrový vektor té osy, té osy x, pak bychom si určili směrový vektor té přímky a počítali bychom odchylku těch vektorů, tak se většinou počítají odchylky z přímek, že si zkrátka vezmete směrové vektory a spočítáte odchylku těch směrových vektorů. Ale zase, jo, tady by to bylo úplně zbytečný. Teď přece, hele, tato, úsečka, tato, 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 tato no, úsečka je rovnoběžná s tou, osou, s tou osou X. Je to tak? Takže když bych si tady takhle protáhl, že jo, tak tyhle ty dva úhly jsou stejné. Jo? No tak proč bych, proč bych, dělal nějaký vektory, když já vím, že tady mám trouhelník a můžu prostě normálně pomocí goniometrické funkce tangens protilehlá ku přilehlé určit tento úhel, ne? Takže tangens alfa je protilehlá ku přilhéči 2 ku 6, neboli 1 ku 3, 1 třetina. Jo? ať vytáhnu kalkulačku, protože tady už teda jako toto to neumím. Jo? Takže a co udělám? 1 děleno 3 shift inverzní tangens. 71,56 stupňů. Jsem něco zvláčko špatně. 70, 70 stupňů to být nemůže. Jedna děleno třema se rovná tak inverzní tangens 18,43. Takže alfa se rovná 18,4349 a tak dále a tak dále stupňů. Jo. Teď my, uh, my, my máme ten výsledek určit jako ve stupních a minutách. Jo? Takže to budeme muset převíst na minuty. Takže, jak to uděláme? No, ještě tady by mělo být přibližně, že? Jo? protože nám to vyšlo s nějakým dalším desetinným rozvojem. Dobrá, takže v podstatě je to 18 stupňů že jo? a nějaký množství minut. Takže teď potřebuju převíst že jo, to 0,4349 stupně na minuty. Tak kolik minut má stupeň? 60. No tak prostě tohle 0,4349 vynásobím 60, a mám to v minutách, jo? Takže 0,4349 krát 60 je 26,094. Takže já bych napsal prostě, že to je 26 minut minut minutné vteřin. jo? Přibližně je alfa 18 stupňů a 26 minut. Tak. Dobrá, máme Ačko, Bčko, nebo jedničku, dvojku a teď spotřebujeme obsah toho obrazce. <laughs> Ale tak obsah toho obrazce to asi by, by snad neměl být zase nějaký jako zásadní problém, ne? Tak ten obraze se skládá tadyhle z nějakého jako obdelníku, že jo? Tak obsah toho obdélníku je 6x2, tak to je 12. A pak je tady, pak je tady trůhelník. Jo, který má základnu 6, výšku 2, trůhelník je strana krát výška lomeno 2, takže 6 krát 2 je 12, že jo, děleno 2 je 6, jo. tak a, jsme hotoví, jo. takže ten obraz, obrazec má, má, má plochu 18. A taky bych si třeba mohl všimnout, že vlastně Tenhle ten, ten obdélník se mi tady jako může jako zopakovat, že jo? takže když tohle má 12, tak tohle má i 12 a ten druhý link je půlka, je to 6 a nemusel jsem vlastně ani nic jako počítat. Jo? No a jsme hotoví. Tak jo, přátelé, pokud vám analytická geometrie, případně planimetrie, případně síny a kosíny dělají problémy, tak se mrkněte na moje maturitní kurzy, odkaz máte pod videem, včetně včetně odkazů na celý maturitní balíček. Tak jo, uvidíme se zítra. Mějte se hezky. Čau.